Řezník patřil od jak živa v každém městě k honoraci. Všichni si ho předcházeli a tak je tomu dodnes. No, každý chce přece co nejlepší masíčko. Na stejky, na poctivý vývar, na burgery, řízek, mňam. Ono se řekne řezník, ale nejlepší jsou stejně řeznice. Každý maso totiž potřebuje lásku, teprve pak chutná.